Kdo z vás ví, kdo jsem, co dělám, tak ruku nahoru, prosím. Tak to asi moc nevíde. Dobře, tak ruku nahoru ten, kdo neví, kdo jsem a co dělám. Super, tak budu pracovat teď s těma, co jste se přihlásili teď na podruhý, jo. Dobrý, 5 vteřiny pryč a já se vás teďkon zeptám, jo. Tady něco běželo a kdo z vás z toho zjistil, kdo jsem a co dělám? Přijete to na mě. Udělám váš e-shop lepším. Dobře, co si pod tím uděláš, udělám váš e-shop lepším, představuješ? Co dělám? Vylepšuješ e-shopy. Vylepšu e-shopy. Jakým způsobem? Dokážeš to z toho říct? Jo. Nebo co si o tom myslíš? Nějaký SEO. SEO, super. Ještě někdo něco? Dobrý, pojďme dál na druhý kolo. Tohle je totiž můj web a já jsem tam měl přesně tohleto a postupně jsem se jako nad tím zamyslel, že to mám vlastně špatně a začal jsem to ladit, jo. Tak jsem tam napsal tohle a kdo potom, co jsem tam napsal jako tohle, už teda ví, co dělám, jako, protože promiň, SEO to není, ale děkuju za tvůj kladný ohlas. Tak ví už to teďko někdo, co dělám přesně? UX, super. Co si pod tím představíš ještě jako nějak obecně, co bys s tím tvým e-shopem mohl udělat? Odladění cesty uživatele. Super. A tak jsem zase jako pokračoval dál. Co teďko? Co dělám teď? Kurva, to tam je napsaný. Já ten váš e-shop otestuju a vyladím a tak dál. Nicméně, jak to dopadlo, tak to se můžete na mém webu kouknout. To bylo takový jako neoficiální představení, nicméně já jsem na tom chtěl ukázat. Tohle to je takzvaný 5-sekundový test. Karle, je možný trošku přidat toho mikrofonu, abych ho nemusel tak řvát do něj? Jo, on mi utek. Dobře, jo, tak se neslyším jenom já. Super. Tohle je takzvaný 5-sekundový test a je to jeden z úplně nejzákladnějších testů, kterým vlastně vy můžete ověřit. Nemusí to být web, může to být web, může to být reklama, může to být něco, co jste navrhli. A funguje to tím způsobem, že prostě na 5 vteřin někomu nezaujatýmu, někomu, kdo to nezná, někomu, kdo neví, co jste zač, nebo co jste právě navrhovali, tak mu na 5 vteřin ukážete to, co jste právě vymysleli, schováte to, může to být vytištěný, může to být na počítači a tak dál a tak dál a v tu chvíli ukážete mu to bez jakéhokoliv slova a pak se ho zeptáte, to, co vás zajímá, zjistil jste, jako co dělám, u mě typicky víte, co dělám, jo, já to tu mám nějakým způsobem napsaný, velkým, krásným, tady to, co bylo úvodní, jako udělám váš e-shop lepším, fajn, jo, ale jak, jo, tady někdo si představuje, že můžu dělat SEO, někdo si pod tím představí něco dalšího. Takže tím chci říct, že tohle je jeden z testů, který můžete používat, je to jeden z úplně z nejzákladnějších a všeobecně o testování jako takovým bude dneska tady moje přednáška. Tady je něco o mě, jsem konzultant, zaměřil se na e-shopy, mám nějaký e-shop, pořádám nějaký akce, nějaký sociální sítě a tak dále, ale od toho tu nejsem. Napsal jsem e-shop knihu a teď se pojďme kouknout k tomu, jak to v Čechách vlastně běžně s tím testováním chodí. Nabízí se otázka, proč chceme weby vůbec ladit, testovat? Povídejte, jsme na Barcampu, povídej. Chceme vyvařit víc peněz. Super. To je přesně to, co já si o tom myslím, že jo. Můžete se snažit jakoby s nějakým způsobem skrývat to za nějaký jako vznešený cíle, že jo. Chci, aby uživatelé se tam cítili líp, aby je to víc bavilo. Prdlaj, zde o prachy, o nic jiného prostě nejde, že jo. Protože pokud uděláte ten web lepší, tak lidi tam utratí víc peněz. Jde vždycky jenom o ty prachy. A jak to teda v Čechách vlastně chodí? Běžně. Oslovíte nějakého konzultanta nebo agenturu, to je takovej odborník na slovo vzatej, že jo. Ten si sedne k počítači, zamyslí se a vybleje nějakou duhu skvělých nápadů. Tohle je takový nějaký jako postup, ze kterého vznikne nějaká analýza použitelnosti, která je samozřejmě odborná a je tam hromada podnětů, ale já si myslím, že její informační hodnota v tuhletu chvíli je prakticky nulová. A neřeknu proč. Důvod, proč tam nejsou jakoby žádný, nechci říct úplně relevantní informace, není to, že by ten člověk nebyl odborník, ale to, že ten člověk není, nebo zpravidla není váš typický uživatel, který u vás nakupuje, který řeší ty problémy, který s vaším webem pracuje. A proto sice může být člověk jako odborník, může mít nějaké zkušenosti a ve chvíli, kdy máte web úplně špatný, nikdy se neladil a nikdo nad ním nikdy jako nepřemýšlel tímhletím způsobem, tak to může být dobrá cesta, jo, tohleto, ta krásná analýza, kdy se
posadí a něco vymyslí. Úplně základní chyby je schopný ten konzultant nějakou, nebo ta agentura, to je úplně jedno, prostě znalej člověk, který má nějakou praxi odladit. Ale ve chvíli, kdy už máte jít na nějaký, jako, řekněme, střední vyšší cíl, kdy už prostě potřebujete vědět, co ty lidi chtějí, co ty lidi u vás řeší a kdy už jste to nějak jako trošku ladili, tak v tu chvíli ten jednotlivec, je to furt jenom názor jednotlivce a nikdy to není názor těch vašich cílových uživatelů. A to je podle mě špatně. Takže jak to teda udělat dobře? Můžete si to udělat sami, anebo vám to udělá někdo. Jo? Obě možnosti jsou možný. Když si to budete dělat sami, je tam nějaký riziko, že ty metody asi nebudete úplně zvládat bez nějakých zkušeností, bude to hodně časově náročný a tak dál. Nicméně jedno, ať už vyberete to nebo to, tak je tam nějaký takový jako běžný postup. Co mám teda udělat? Co je základ a co bych byl rád, abyste si dneska z té přednášky tady odnesli, tak vlastně to, že byste měli udělat uživatelský výzkum. O tom, jak se dělá a tak dál, tak to si řekneme za chvíli. Po uživatelském výzkumu si ho vyhodnotíte a zjistíte, jaký má ten web nebo e-shop, je jedno, o čem mluvíme, můžeme to vztáhnout všeobecně na weby, tak jaký je tam vlastně problém, protože vám to ty uživatelé, pokud se dobře ptáte, děláte dobrý výzkum, řeknou, zjistíte to z nich. Pokud víte, jaký jsou tam problémy, tak je nadefinujete a zároveň tím jste schopný nadefinovat návrh nějakého řešení. To je to řešení, navrhnete, jak by se mělo realizovat na webu, ty změny a nasadíte je. Následně je to důležitý, otestujete, jestli jako měli efekt a nebo neměli. Ty testy vyhodnotíte a to kolečko jedete dokola tímhletím způsobem. Pojďme si teda říct něco k uživatelskému výzkumu. Výzkum, to je úplně nejdůležitější, co byste si u nějakého uživatelského výzkumu měli zapamatovat, že vždycky se provádí pouze a jenom s relevantníma uživatelema. Pokud budete cílit, já zkusím nějaký příklad, kdo tady má e-shop, prosím? S jakým sortimentem? S čím? Jojo, ježišmarja. Dobře, super, pojďme to rozebrat. Kdo je tvůj typický návštěvník? Někdo, kdo si hraje s Jojem, dobře. Tak fajn. Tak fajn, dobře. Veme to úplně nejjednodušší v tomto případě. Nebudeš to testovat na někom, kdo o Jojo neví, třeba jako já vůbec nic. Já jsem jako prostě pro tebe úplně člověk, který nemá v tvým testu co dělat. Respektive jsou dvě možnosti opět, jo. Buď to chceš cílit na takový hlupáky, který o Jojo neví nic a asi ho nikdy jako ani neuvažovali, že s ním začnou. A chceš na ně cílit, ukázat jim, co to je, proč to je, jak je to úplně superový a pak jim to prodat. Pak samozřejmě je fajn si vzít mě jako uživatele, protože jsem ta tvoje cílovka, na které je teda trošku víc práce. A se mnou to testování udělat, zjistit, že jsem úplně blbej, že o tom nic netuším, že vlastně mi nejdřív musí říct, že jo, vlastně není jenom na tom provázku jaký to tahací dětský, ale že to jsou vlastně nějaký ty dvě špulky spojený do sebe a já nevím co všechno. A pak mi ho teprve jako prodat. A pak je ještě druhá, že jo, skupina relevantní a to jsou ty, co to používají. Předpokládám, že na ty asi teď cílíš trošičku víc. A tyhle ty lidi vlastně ve chvíli, kdy chceš ten e-shop na nich otestovat, tak by si měl testovat samozřejmě na nich, protože to je ta tvoje cílovka, která o tom něco ví, která zná ty parametry, ví, co chce a s tou by ty by si měl pracovat. Takže když si vemeš mě nebo maminku na mateřský dovolený, která prostě jako má priority úplně někde jinde, tak ti sice web otestuje, ale vlastně z toho nebudeš mít relevantní informace. A to je přesně ten příklad, kde se vrátím k tomu začátku, že pokud to dáte prostě někomu, kde je odborník jakoby na weby, tak je to sice strašně fajn, ale pokud o tom Jojo nebude vlastně vědět vůbec nic, tak v tu chvíli vlastně jako ten vypovídající hodnota té analýzy toho reportu je prostě jenom subjektivní pocit někoho, kdo ještě není ten váš relevantní zákazník. Testy jsou nějakým způsobem, dají se dělit. Já je dělím třeba jako nebo základní dělení na nějaký přímý a nepřímý. Ty přímý jsou vlastně veškerý, který děláte ve chvíli, kdy se s tím uživatelem jakoby nějakým způsobem potkáte tváří v tvář. To znamená, že jsou nějaký uživatelský rozhovory, skupinový rozhovory, testování webu a tak dál. Já je zkusím jednotlivě popsat, nebo respektive já nejdřív dopovím ty přímý, to je to, kdy se potkáte a pak jsou samozřejmě nepřímý, to znamená, že jsou to věci, kdy něco si nasadíte na web, nějaký nástroj, on vám něco měří, něco vám ukazuje a vy to pak jako zkusíte vyhodnotit a něco z toho zjistit. Jo? Co se týče těch výzkumů s těma uživatelema, tak typicky jdete, sednete si, můžu používat to, jo, nebude ti to vadit?
Kde se dají tyhle ty lidi sehnat? V parku si s tím hrajou, nebo... Já nevím, dobrý, dáme příklad, jo. Víš, že v parku někde tady v Borském si prostě každou sobotu jdou, já nevím, kluci s tím zaházet, nebo já nevím, jak se tomu říká. A ty prostě za nima přijdeš a řekneš, hele kluci, mě by zajímalo, jako, jak nad tím přemýšlíte, co vás na něm zajímá, prostě jak vy ho vybíráte, jestli vás zajímá, že je červený, nebo že má jako nějakou váhu, nebo něco takovýhle, pojďme si sednout, popovídáme si o tom a zpravidla jako většinou ty lidi, kteří jsou do toho hodně zapálení, tak jsou strašně rádi, že si s nima někdo o tom chce povídat, protože když jdou s kamarádama večer do hospody, tak ty to absolutně nezajímá. Jo? Takže jako si s váma rádi popovídají. Dobrý je za to pak taky třeba jako jim dát nějaký benefit, typicky třeba můžeš jim dát slevu na e-shop, tím je tam natáhneš, tam se opakující se zákazníci a tak dál. Nicméně, uživatelský rozhovor, povídáš si s nima, snažíš se zjistit, jak nad tím výběrem toho zboží přemýšlí, co je pro ně důležitý jako parametry a tak dál a tak dál. To samé jsou skupinový rozhovory, to funguje vlastně prakticky stejně, nicméně je tam rozdíl v tom, že nejste jakoby dva, nebavíte se napřímo, ale máte prostě skupinu. To typicky funguje třeba u skupinových sportů, kde máte, já nevím, fotbal, hokej a já nevím co všechno, kdy typicky prostě si s týmem po tréninku sednete do hospody a povídáte si s nima, co je jakoby zajímá na tom, jak to vybírá a tak dál, prostě snažíte se je pochopit. Nicméně všechno tohle to má jakoby vždycky nějaký ty metody, žádná není dokonalá, vždycky mají nějakou jakoby vadu na kráse. Jo? U těch uživatelských rozhovorů dost často se dozvídáte prostě věci, které jako lidi si myslí, že byste chtěli slyšet a ve své podstatě nejsou úplně třeba tak důležitý. Jo? Je to potřeba odfiltrovat a co třeba u toho skupinového rozhovoru bývá dost jako problém. A stává se mi to, tak když prostě máte nějakou skupinu lidí, kteří se jakoby znají a tak dál, tak, nebo i když se třeba neznají, tak po chvíli se tam objeví nějaký dominantnější jedinec, který nějakým způsobem začne udávat ten názor té skupiny a ty ostatní jako, no to má asi pravdu, že jo. Takže v tu chvíli se bavíte jako s 10 lidma a máte názor jednoho, protože všichni mu jako nějak jako přikyvují a nikdo mu moc neodporuje, jo. Takže to je třeba trošku problém u těch skupinových rozhovorů. Pak se samozřejmě taky můžete u toho webu potkat s uživatelem na přímém testování toho webu. Samozřejmě to testování s tím webem nebo s počítačem, kdy ho posadíte k počítači, dáte mu ten e-shop a řeknete, hele, nebo respektive tam to funguje tak, že mu dáte nějaký jakoby obecný zadání a necháte ho dělat s tím, že chcete nebo nainstruujete, aby vám říkal, co dělá, proč to dělá a tak dál. Jo, některý lidi mluví trošku víc, některý mluví až moc, že to jako nemá zase úplně smysl, některý lidi jsou zase tichý, nicméně tím si prostě musíte projít, z každého si vemete něco nebo nevemete. A ten člověk je u toho počítače, nějakým způsobem vybírá, vy ho sledujete, optimálně si to natáčíte, zjišťujete a pak to zase vyhodnocujete a výsledkem z toho všeho by mělo být, že jakoby chcete zjistit, jak ten člověk nad tím přemýšlí, jak nakupuje, když už jsme u toho testování přímo s tím konkrétním webem, anebo když ten web máte třeba ve vývoji a jste ve vývojové fázi, ať už to jsou nějaké jako prototypy nebo něco podobného, tak úplně stejným způsobem to můžete testovat, takže prostě zjistíte, jak pracují i s tím samotným webem. Je tam ještě taková jakoby jedno nadstavbový testování, který se chvílema jako nebo občas trošičku jako přeceňuje. Je to testování s oční kamerou. Když se vrátím k tomu testování webu s tím uživatelem, tak ve chvíli, kdy ten uživatel je na tom webu a něco tam prostě tvoří a nějakým způsobem tam pracuje, tak když je to takový ten optimální případ, tak vám říká, je hele, tohle jojo se mi líbí, protože je červený, jo, a že by si ho chtěl koupit a tak dál, právě kvůli té barvě a nevím co všechno. A ono ve výsledku, když potom zapojíte tu oční kameru, tak zjistíte, že on sice říká, že červený nebo zelený, protože si myslí, že jako je hezčí, ale ve výsledku kouká na modrý z nějakého důvodu. Jo? Takže jakoby, to, co chci říct, tak bez té oční kamery potom ty lidi kolikrát jako říkají věci, které si myslí, že chcete slyšet, než jakoby to, co si skutečně myslí. Jo? Takže zase jakoby, není to úplně 100% a úplně jako veškerý všechno testování a všechen výzkum s uživatelema je takovej dost o tom, jakoby, že tam jsou odchylky, které jakoby musíte filtrovat a musíte se snažit, nikdy to není 100%, musíte se snažit tyhle ty niance jakoby vyfiltrovat.
Tak jsou teda, abych to tu neprotahoval úplně, jsem se moc zasek, výzkumy, které říkám na dálku nebo nepřímý, to je, že něco nasadíte si do webu a tam se něco měří, že jo? Jsou to nějaký teplotní mapy, kde prostě to měří kliky myši, pohyby myši a já nevím co všechno, tak vám to zobrazí, že jo, tak typickou heatmapu, nahrávky uživatelského chování, to znamená zase místo toho, že vám to nezobrazí heatmapu, kde kdo klikal, ale máte jakoby potom nějaký záznam, který si můžete pustit, kde jezdila myš, kam klikala a další věci jako u jednotlivých lidí a tak dál. A nebo třeba taky záznamy chování ve formulářích, kdy typicky třeba se jako hodně potom testuje košík zákaznický v e-shopu, jak jinak, protože tam jako máte hromadu formulářových polí a pak zjistíte, že vlastně lidi kolikrát něco přeskakujou, nebo něco není nadefinovaného, nebo někde prostě neví, co mají vyplnit a tak dál. Takže jakoby je to o tom, že zase nazbíráte data, i když ne napřímo, pak se v nich hrabete, něco zjišťujete a tak dál. Když mám za sebou ten uživatelský výzkum, tak jsme vlastně u té druhé fáze, kde vlastně zjišťujeme problémy toho samotného webu. Udělali jsme si to testování, ten výzkum jsme si vyhodnotili a nějakým způsobem jsme jako se pokusili, nebo doufám, že se to jako povede většině, pochopit chování těch uživatelů, potřeby, jak nad tím samotným problémem, ať už je to nákup, nebo když to bude web, který vám má s něčím poradit, tak jestli lidi prostě si zvládli poradit a tak dál a tak dál. Prostě pochopíte, jak ten člověk nad tím uvažuje, jak se chová a jak vlastně vy byste mu měli pomoct, aby k tomu cíli vašemu, ať už je to přečtení článku, zjištění nějaké informace nebo prostě prodej či servis, jako prostě došli. A dost často najdete v té konverzní cestě nějaké jakoby problémy, které se tam vyskytují a jdete opravit. Důležitý, na co jakoby upozorňuji, tak všechno tohle z toho vyhodnocování, stejně jako to uživatelské testování, je hodně časově náročný, takže pokud prostě na to nemáte desítky hodin času a chuti, tak prostě se na to rovnou vykašlete a nestratíte nic. Když to máme, tak jsme si vlastně nadefinovali problémy. A tady je ten správný čas jako na vznik té analýzy použitelnosti, kterou jsem jako někde na začátku říkal. Jo? Většinou obsahu jakoby nadefinuje se problém, jejich jakoby příčina, kterou v tom jakoby vidíte, návrh nějakého řešení a co je jakoby, protože ten dokument většinou jako třeba uvádí jako 100, 200, 300 nějakých problémů, setkal jsem se s analýzama, jako který měl jako 1300 problémů a tak dál, tak přece jenom jako prostě nepřijdete a nezačnete dělat od začátku, protože nebo respektive musíte mít nějaký klíč, podle kterého musíte jít a začít to opravovat. Jo, protože přece nebudete dělat kravinu, která přinese jako 0,1 koruny jako za měsíc a nenecháte věc, která vám uniká třeba, nevím, 100 000 měsíčně. Jo, takže tam pak ještě, co je důležitý, nějaký zhodnocení závažnosti toho problému, kde se potom zvažuje třeba jako kolik peněz by mohlo tím utíkat, jak moc je to závažný, kolik uživatelů se to nějakým způsobem týká a tak dál a tak dál. A jakoby tam už je to pak na nějakým spíš trošku tom odbornější pohledu, kdy se vlastně jakoby ta závažnost toho problému zhodnotí a když pak někomu tu analýzu dáte, aby šel jakoby prostě a podle ní začal jednotlivý ty úpravy implementovat, tak zpravidla se jde od těch nejzávažnějších, nebo mělo by se jít od těch nejzávažnějších, protože ty přivedou nejvíc peněz. Nadefinovali jsme si ty problémy, jak je řešit a musíme ty změny nasadit na web. Předáte do programátoru a ty je, že ho připraví na nějaké testování. O testování se budu bavit trošičku dál, nicméně co jako prostě já nechci jako se dotknout nějak jako programátorů, ale prostě všechno po nich důkladně překontrolujte, protože dost často se mi stává, já jsem to nasadil, ale ono to tam není, jo. To testování je potom zase jakoby možný dvěma způsobama. Buď to se znovu vrátíte k tomu přímému testování s uživatelema, to si většinou dělá v té vývojové fázi, kdy prostě ten web ještě neběží nikde venku a vyvíjíte něco nového, tak se dostanete k tomu, že se zase potkáte s několika uživatelema napřímo jako při tom základním výzkumu a zjišťujete, jakoby dáte jim stejný úkoly a tak dále, zjišťujete, jestli se to opravilo, jestli ty uživatelé s tím mají nadále problém, když tam je nadále problém.
cílem, tak zase jdeme to kolečko dokola. Když je to opravení, tak si to jakoby odškrtete a jdete dál. A nebo je pak druhá možnost, která se používá hodně ve chvíli, kdy už ten web prostě běží nějakým způsobem a máte to už jakoby testovat, můžete to testovat na těch reálných uživatelích. A to je vlastně nasazení nějakého AB testu do toho stávajícího webu. Co to je? Já nevím, jestli to mám dál nebo ne, tak já to řeknu rovnou. AB test vlastně, já se tam, když tak mi prosím tě připomeň, já myslím, že to tam fakt mám dál, jo. A za tady tím kolečkem, tak já to pak ještě řeknu, kdyby ne, tak mi to připomeň. Jo, já to budu mít asi tady. Super, když to máme, jdeme testovat, to uživatelský už jsme si řekli, a pak AB test. Je to buď AB test, nebo se tomu říká někdy multivariantní test, když těch variant je víc. Funguje to tak, že máte nějakou variantu, to, co máte aktuálně na webu, a k tomu jste si třeba řekli, já nevím, změním barevný schéma stránky, nebo přesunu dva bloky, nebo něco. Prostě máte nějaký ten originál, který tam běží teď, a zjistili jste, že tlačítko není vidět, že je někde moc dole, a chcete ho přesunout nahoru. Tak tomu uděláte variantu A nebo variantu 1, je jedno, jak tomu budeme nějakým způsobem říkat. A tím vám vzniknou dvě varianty, ta originální a nová. Těch nových variant můžete mít samozřejmě několik a nasadíte to do nějakého testovacího nástroje, buď co samozřejmě můžete nasadit sami, a nebo jejich hromada nějakých předpřipravených. Nicméně nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku, že prostě nějaká originální varianta, který si připravíte právě, jak jste navrhli ten návrh toho řešení, nějaký další, ať už bude jedna, nebo ať už jich bude víc. Nicméně je tam problém, že čím víc jich budete mít, tak tím díl to budete měřit, protože to testování funguje tak, že máte ten web, máte nějakou část webu a posíláte na ní lidi. Nasadíte tam nástroj, uděláte variantu A, variantu B, budeme se bavit teda teď o dvou variantách, a pomocí toho nástroje, který nějakým způsobem funguje automatizovaně, ten za vás rozděluje návštěvnost, v jakém poměru si to zadáte, zpravidlo se to dává rovnoměrně, že část lidí pošle na tu variantu originální a část na tu jinou. A máte většinou u toho zadaný nějaký cíl toho webu, ať už je to, já nevím, u e-shopu přidání do košíku, nákup, zadání e-mailu, já nevím, provedení nějaký akce nebo čehokoliv jiného. Prostě to, co jste si stanovili jako cíl, že by ta akce, kterou jakoby chcete upravit, měla se zvýšit. A měříte jak u té varianty původní, tak u těch nových, o kolik se zvýšila nebo snížila. To znamená, teda k aktuální variantě nasadíme ty další. Co je důležitý, musí se to nechat běžet dostatečně dlouho. Mě se kolikrát jako lidi ptají, co znamená dostatečně dlouho. To už je zase nějaká matematika, nějaká statistika, kdy prostě chodí vám tam nějaký počet lidí a vy ty lidi dělíte a potřebujete vědět, kdy ty data jsou statisticky průkazný. Teď se do toho trošku zamotávám, omlouvám se. Ty data měříme na nějakou statistickou přesnost, říká se aspoň 95%, já rád měřím 98% a víc. Nicméně všechny ty nástroje, které vám tam potom ukážu, dokážou to spočítat za vás, dá se, nebo respektive máte návštěvnost a tu dělíte a závisí to na tom, kolik máte těch variant, protože ve chvíli, kdy máte dvě varianty, tak tu dám příklad 100 tisícovou návštěvnost dělíte na půl a 50 tisíc jde na variantu A a na variantu B. Ve chvíli, kdy máte tři varianty nebo čtyři, tak už se to dělí na čtyři a budete to měřit dvakrát tak dlouho, protože na tu jednu variantu, když to rozdělíte rovnoměrně, vám zůstane poloviční návštěvnost. Takže závisí to úplně nejzákladnější parametry, ono jako je asi 60, který jdou do toho zohlednit třeba i to, jestli zrovna venku svítí sluníčko nebo nesvítí. Nicméně jakoby ty základní jako návštěvnost, kolik máte variant, důležitý je, jaké je konverzní poměr u toho cíle. Ve chvíli, kdy ten cíl bude mít konverzní poměr kolem 1%, tak to samozřejmě budete měřit mnohem díl, než když bude mít konverzní poměr třeba 5%, tak to budete měřit 5x díl, protože zase nedostanete ty statisticky průkazní data na nějakou dostatečnou statistickou přesnost. Takže necháte to běžet dostatečně dlouho, to znamená, aby tam byla dostatečná statistická průkaznost.
Důležitý, co je, tak je tahle ta poznámka, že ve chvíli, kdy to prostě směříte statisticky neprůkazně, to znamená, že to nenecháte běžet dostatečně dlouho, neprojde tím dostatečný počet návštěvníků, tak ty data prakticky nejsou plnohodnotný, nedají se použít. Ve chvíli, kdy tam budete mít statistickou přesnost například 50% a vyjde vám, že ta varianta je o 5% lepší, tak je to o 5% plus minus dalších 50, takže jakoby fakt nevíte, jestli je lepší nebo není. Takže fakt, co je nejdůležitější, můžete dlouho měřit, ale dokud nemáte statisticky průkazný data, tak ty data jsou prakticky žádný, protože jako fakt nevíte, jestli je to nebo není to průkazný. Ty změny potom vyhodnocujeme. Jak už jsem říkal, pracujeme se statisticky průkaznýma datama. Ve chvíli, kdy prostě máme nějaký výsledek, že prostě ve variantě druhej se zvýšilo o 3% konverzní poměr, tak vyhodnotíme, jestli jsme to dostatečně vyřešili nebo nevyřešili. Ve chvíli, jako kdy to je lepší, tak zpravidla tu variantu lepší uvedeme do života, a pokud tím nejsme dostatečně spokojení, tak že tady je to rozhodneme, jestli budeme pokračovat nebo ne, tak pokud nejsme spokojení, tak v tu chvíli jdeme hledat nový řešení a jedeme celý tady to kolečko jakoby úplně znova a iterujeme dokola, dokud to prostě nedostáváme na nějakou hodnotu, která je pro nás jakoby přípustná a kterou jsme si stanovili. Nutno říct, že v mnoha případech se tam prostě ani nedostanete, protože máte kolikrát, jako, že vaše předpoklady, kam to můžete posunout, jsou mnohem vyšší, než se třeba dají reálně dokázat s těma lidma, který vám na ten web chodí. AB testování, super, dostal jsem se k němu, ještě, že jsem říkal, že to tam mám. Nicméně, já to tu mám kvůli nějakému softwaru. Buď můžete mít vlastní, dost často se mě lidi ptá, jestli to jde měřit přes Google Analytics. Odpovídám, že jde, ale je to asi jako drbat se jako pravou nohou za levým uchem. Prostě je to prostě úplný nesmysl, protože Analytics nejsou na AB testy jako úplně stavěný. Takže tady jsou některý z těch softwarů, který si dá použít. Přijdete tam, zadáte si stránku, vložíte něco si tam nastavíte, co chcete změnit, je to poměrně jednoduchý, na to hromada návodů. Na YouTube zvládnete to i docela intuitivně, pak nasadíte jednoduchý JavaScriptový kód na web a pustíte to, tím to začne běžet, nic složitýho. Já osobně používám Optimizely a je to jenom z toho důvodu, že je cenově asi nejpřijatelnější a teď, co změnili cenovou politiku, tak je dokonce do nějakých 50 tisíc uživatelů, což pro většinu klientů stačí zdarma. Něco k těm AB testům ještě. Ve chvíli, kdy ty AB testy budete prostě provádět, tak jste přišli, něco jste zjistili, nějaký problém, navrhli jste řešení a jdete to testovat. Nakonec zjistíte, že vám ten test nevyšel. Ať už je záporný, že jste navrhli ještě horší variantu, než tam byla, a nebo spousta testů se prostě stává, že jsou nulový. To znamená, že skončí plus minus 0, něco procenta a při statistické přesnosti 98% vám to vlastně nic neříká, udělali jste prakticky stejnou variantu. Nic se ve své podstatě neděje, protože u těchhle z těch AB testů nemyslete si, že když prostě přijdete a navrhnete první variantu, takže to bude prostě fungovat. Já tam za chvíli ještě nějaký příklady, čas mi na to zbyde, tak vychází jakoby dobrým testům kolem 20 až 30%. A já jsem tu napsal, že u zkušených testů až 50%, nicméně to je hodně ojedinělý, mě se to třeba vede u našeho e-shopu, který už prostě provozuju 5 let a tu naší cílovku poměrně hodně dobře znám a 5 let prostě s ní pracuju, testuju a tak dál, tak tam se třeba jako dostanu těch testů třeba až k 50%, že jich vyjde, ale když se dostanete na 20%, tak jako fakt budete dobrý a ve chvíli, kdy to budete prostě někomu zadávat a on prostě při prvních dvou testech nebude mít výsledky, tak se prosím vás jako nezděste, protože jako fakt to nevychází úplně furt. Důležitý je, že měření není u většiny webů právě díky té statistické průkaznosti na pár dnů, protože tam nemáte, že nejste seznam.cz, kde projde prostě 2 miliony lidí denně, ale aby ta statistická přesnost byla, takže počítejte s tím, že to trvá dlouho a
Podle mě ten způsob těch AB testů nebo multivariantních testů je jeden vlastně jakoby z nejrozumnějších způsobů, jak ten web posouvat kupředu, že to není prostě takový ten typický bumbác redesign, kde prostě přijdete, změníte design bez jakýkoliv analýzy, jako prostě z červený na modrou a všechno přesunete a lidi se vám v tom rázem nevyznají, ale prostě postupně ten web měníte, posunujete dopředu, ladíte jednotlivý prvky a ve výsledku ty uživatelé jako to zas až tolik nepoznají, ale pomáhá jim to. A protože mi zbyl čas, tak to mám pár ukázek AB testů. Tohle je výpis produktů na MOL, měli tuhle tu původní variantu a řekli si, že by mohli udělat s větším obrázkem a popiskem a s větším obrázkem a bez popisku. Tak budeme si teď hrát. Myslíte si, že byla tahle ta první navržená varianta lepší, nebo která byla lepší? První, to je ten úplný originál, ruku nahoru teď. Super, prostřední varianta teď. A pravá varianta, super, pravá varianta vyhrála. Já vám můžu prozradit, že u MOLu vyhrála nakonec tahle ta varianta. A o kolik si myslíte, že to bylo procent na nákupech? Bavíme se teď o nákupech. Bylo to zhruba plus 9%, takže v číslech MOLu si dokážete představit, že jenom tím, že se líp jako změnil výpis produktů, tak z toho změnit na tohle znamená plus 9% tržeb při stejných nebo nákupů, ne tržeb, abych byl přesný, to je docela solidní. Nicméně víme, jak moc skončil. Udělali krásný redesign, který nefungoval a tuším, že po půl roce na e-business fóru přiznali, že poté, co to nasadili, zvedli reklamní kampaně a trošku vyladili, tak byli furt minus 40% na obratu, což si myslím, že u MOLu je docela zásadní. Letěl celý UXový tým 12 lidí, protože to neotestovali a do dneška bohužel nejsou na těch číslech, kde byli s tím starým designem. Ale nějaký manažer řekl, dáme nový design, bude to hezký. Tohle je něco z mýho shopu, asi tak jako 3 roky starý test, respektive 3 roky starý redesign. Původně ty filtry vypadaly nějakým způsobem takhle, byly rozbalený a je tam všechno, velikosti, materiál, barva, různý výběry a tak dál. A my jsme chtěli, aby v tom výpise produktů, nebo respektive my jsme zjistili při testování, že v tom výpise produktů to zabírá strašně moc místa a ty boty, které jako chceme prodávat, byly až prostě někde dole za viditelnou částí stránky. Takže jsme řešili, jak ty boty posunout nahoru a vymysleli jsme, že ten filtr nějakým způsobem stáhneme. Z analytiky jsme si samozřejmě vypsali, že nejvíc lidi si filtrujou velikost zboží, barvu plus nějakou cenu, takže ty filtry jsme nechali jako hlavní. Ostatní jsme schovali po vzoru Alzy takhle do krásného schovávátka a navýšení používání filtru bylo o 36%. Důležitý je říct, že proč jsme chtěli, aby ještě ty lidi, nebo respektive to, že se filtry začaly používat trošku víc, pro nás mělo jako fajn efekt, protože víme, že lidi, kteří si použijou filtr a vyfiltrujou si botu, nebo vyfiltrujou si nějakým způsobem boty, tak sice na té stránce tráví méně času, což si nemyslím, že je špatně, protože neprolejzají ty irelevantní nabídky bot, který jim nejsou a který jim nebudou sedět, protože je nechtějí. Ale víme, že nakupují zhruba o 11 až 12% víc. Takže celkově jakoby jenom změna toho filtru měla na ten e-shop i pozitivní vliv nejen v tom, že se víc začaly používat ty filtry, ale i v celkovém tom nákupu. Pak zase z toho samého e-shopu původně menu vypadalo nějak takhle. Byly tam hnusně rozepsaný jednotlivý názvy. My jsme si řekli, že prostě oddělíme jednak podle nějakého období, jaro, léto, podzim, zima, celoroční a potom podle druhu přidali jsme k tomu ikonky a ještě jsme dolů přidali nejprodávanější značky, které se zase automaticky podle toho, kam lidi nejvíc lezou, každý den obnovujou. A při uživatelském testování, když jsme vlastně řešili tu variantu A a B, tak 86% uživatelů řeklo, že tohle menu je přehlednější a použitelnější a celkově se v tom líp orientovali. Potom máme výpis produktů, kde jsou jednotlivé produkty a když na to najedete myší, tak je tam nějaký hover efekt, vyskočí vám vlastně další informace o té botě. Měli jsme to takhle malou fotečku, velký nápis a tady to červený a zelený znamenalo, jestli je nebo není skladem.
A postupně jakoby jsme došli k závěru, že je to zboží, kde lidem jde o fotky, nejde jim o technické parametry u těch bot módních, ale jde jim o to, jak ta bota vypadá, takže pro nás bylo důležitý, nebo řekli jsme si, že bychom asi jako měli zvětšit fotku, protože ta fotka prodává. Jo, zvětšili jsme ji, trošku jsme tady předělali tu diskotéku a tady to mám. Detail produktu se zvýšil proklikovost o 17,3%, takže lidi nám víc lezou do bot, více na to podívají, na detaily a tak dál a tak dál. Potom typický testování, že jo? Když typicky si řeknete, že začnete testovat, tak co bych měl začít testovat? Nejjednodušší je začít tlačítka. Jo, dlouhou dobu se tady řeší prostě, jestli jako se má používat vložit do košíku, přidat do košíku, koupit, nebo ještě nějaký jako další test, texty. My tam máme standardně vložit do košíku, nebo úplně na úvod jsme to tam jakoby zvolili u toho shopu, bez nějakého jako dalšího rozmyslu, protože se nám to nejvíc líbilo. Následně jsem si potom řekl, že když se to prostě jako všude propírá, který by jako mělo být tlačítko, takže si to jako jenom tak, že si to prostě operativně změřím. A když nám takhle originál měl nějakou hodnotu, přidat do košíku mělo na nákupech minus 1% a přidání do košíku, který jsem měřil taky, protože to je pro mě důležitý, nejenom to, kolik lidí nakoupí, ale kolik lidí si to jenom hodí do toho košíku, je pro mě taky důležitý, jako zajímavá metrika, tak tam jsme si o 6%, a když jsme tam měli koupit, tak nákupů bylo 5,5 a vložit do košíku minus 10%. Takže jsem se ujistil, že jakoby vložit do košíku je tam fajn, nicméně já teď chci ještě k tomu říct, že podobné testy jsem dělal ještě na hromadě dalších webů, protože dělám ještě jako pro klienty testování a tak dál. A je pravda, že z pravidla vychází buď vložit do košíku, nebo přidat do košíku, řekněme jakoby stejnoměrně, jo, nebo někde vyjde to líp, někde to líp na cílovce, ale koupit z pravidla vychází trošičku hůř. Jo, tím teda chci říct, že u nás vložit do košíku je lepší, ale neznamená to, že vy všichni teď půjdete a co máte přidat do košíku, že to bezhlavě změníte, nebo že si prostě tam napíšete koupit nebo něco. Doporučuji si to opět zase na vaší cílovce trošičku otestovat. A tady si dáme zase takovou hru. Tohle je homepage svět bot, kterou jsem zase nějakým způsobem řešil. Tady ta levá varianta je prostě, jak nám funguje. A zhruba 70% lidí nám listuje nějak dolů. Jo? Tady důležitý je hlavní menu nahoře, nějaký banner, který jsme chtěli prostě nahradit, protože samozřejmě všude se říká banner, nebo ten slider na úvodní stránce nefunguje, lidi přes něj moc neklikají, blablabla, keci, jo? Známe to. A ještě je důležitý říct, že tady máme nějaký, jakoby, ono to není tady vidět, ale je tam top kategorie dámských a pánských bot, zase na základě toho, co lidi nejvíc navštěvují v tu chvíli za poslední týden, tak se nám generujou ty kategorie. A my víme, že do těch kategorií lidi hodně lezou a proto jsme jim chtěli říct vlastně choďte víc do těch kategorií a neskrolujte dolů. Chci vás tý homepage poslat dál do webu, protože na homepage vlastně nic nenajdete. Vy si potřebujete u nás vybrat ty boty a ne na homepage koukat na kraviny. Takže vymysleli jsme tuhle variantu, kde jsme zase samozřejmě udělali dámský boty, pánský boty, nechali jsme ikonky, které nám fungovaly a zapojili jsme dva ksichty, pána, paní. To, co je důležitý, tak zase z dalších testů se ukazuje blablabla z očních kamer, že lidi, když někde koukají někam, tak ty lidi se kouknou tam, kam ty lidi na tom, v té reklamě nebo na tom banneru koukají. Jo, vychází to tak jakoby z testu oční kamerou, mně to tak vychází taky, spousta zahraničních studií to potvrzuje. Takže to je jedna z věcí, kterou já jakoby beru. Takže jsme z toho vyšli, udělali jsme tenhle ten návrh. O kolik si myslíte, volejte na mě, že se to zlepšilo. Tohle. Oproti tomu. Z téhletý stránky, jo, co se zlepšilo, super, krásný dotaz. Řešili jsme tam proklik dál do kategorií. Z hlavní stránky, aby se co nejrychleji dostali do kategorií. O kolik lidí víc nám použilo vlastně proklik tady těch proklik do kategorie. Minus 15. Prosím? Minus 15%. Minus 15? Plus 20. Plus 20. Super, nebudu vás napínat, nemáme tolik času. Minus 55,5%. Super. Jsem rád, že někdo jako se mu to taky nelíbilo a fajn. Dobrý. Říkám, dobře, špatná úvaha. Pojďme jiným směrem. Víme, že nám fungují ikony. Tady jsou prostě takový hnusně malý. Jdeme na další jako kolo iterací, že jo. Prostě průser, nevyšlo, nevadí. Zkusíme to. Uděláme velký ikony, uděláme to nějakým způsobem hezky veliký, aby prostě lidi potom šli. Co tohle? Lepší, horší? Vyšlo to? O kolik? Co? Horší? Kdo je pro horší? Dobře. A kde je pro lepší? Super, no, tak jako asi už to víte. Celkový 56,6.
Říkám, super, tak to asi nebude ono, máme tady moc naplácaných jako bannerů vedle sebe, působí to nějak jako podivně, jdem na další variantu. Víme, že nám lidi koukají hodně do té levé stránky, kde, do levé části, kde prostě hledají menu. Pojďme to zkusit, necháme ikony. Udělali jsme zase velký ikony, tady jsme nechali klasické výhody, které těm lidem cpeme. A už to bylo lepší? Kdo si myslí, že jo? Dobře, jeden, ten asi se mnou má soustras. Samozřejmě, že ne, 51,8%. Říkám, dobře, ikony nám nefungují, jdeme na další variantu. Inspirujeme se v zahraničí, u zahraničních hráčů, Zalando, Zappos. Většina z nich tam má po většinu roku ženskou, chlapa, dítě, dětskou obuv moc nemáme, ale dobře, zkusili jsme to na test, tak zkusíme třeba nám lidi jako do toho budou proklikávat. Tak co, lepší nebo horší? Proč si všichni myslí, že horší? No samozřejmě je pravda, že jo, minus 19,3%. A v tu chvíli už jsem jako začal trošku, nechci říkat ztrácet nervy, ale prostě byl jsem ve stavu, kdy jsem věděl, že už jsme asi v nějakém lokálním maximu, který já aktuálně prostě nevyřeším sám a celý ten test, jakoby testování úvodní stránky jsem nechal, takže úvodní stránka furt vypadá tímhletím nesmyslným způsobem, až mi zase někdo bude říkat, že ten slider je absolutně k ničemu, že vlastně vůbec neprodává a nikdo nekliká, tak já mu řeknu, navrhni mi nějakou lepší variantu. Jo? Já jsem ji prostě zatím nenašel. Nicméně, jsme v závěru a já jsem tady nějakou dobu povídal prostě o tom, jak se testuje a tak dál, ale důležitý je pár poselství, které byste si z toho měli dneska odnést. A když si odnesete jenom tohleto, tak já budu velmi spokojený. Důležitý je, že analýza bez výzkumu je bezcenná k ničemu. Je nutný k tomu dodat, že pokud ten web nikdy nebyl laděný, je úplně strašný a tak dál, tak i ta analýza bez výzkumu někoho, kdo se v tom trošku vyzná, může mít nějaký jako efekt. Ale pokud bereme e-shop, který aspoň je, nebo web, e-shop, cokoliv, který je aspoň na nějaký trošku úrovni, tak bez toho reálního testování a bez toho výzkumu s těma uživatelema je vlastně jakákoliv analýza bezcenná a je to jenom subjektivní názor toho člověka, kdo vám ji napsal. Super, vedle tlačítko. Statisticky neprůkazná data, žádná data. Prostě pokud si to nezměříte na nějakou statisticky průkaznou hodnotu, to znamená, že to změříte plus minus 3% na 80% pravděpodobnost, tak vlastně nevíte, co vám vzniklo, takže měřte a s průkaznýma datama. Testujeme proto, abychom pochopili uživatele webu a pomohli jim dosáhnout cíle webu. To je hodně důležitý. Netestujete proto, abyste něco zlepšili. Váš důvod, proč to testujete, je, abyste ty uživatele pochopili, jak nad věcí přemýšlí, jak dochází k tomu vašemu cíli, k tomu k té konverzi a pak jim k tomu tím webem pomohli dosáhnout toho cíle. A poslední, nekopírujte, ale pouze inspirujte se. To, co jsem tu ukazoval, nemusí fungovat na dalších webech. Já vám děkuju za pozornost. Pokud jsou dotazy, tak na ně máme asi 50 minut, tuším, že se dá, tak prosím. Ano. Dotazy, když tak směruji mimo už. Tak jeden? Jeden, tak prosím. Jak dlouho vám trvalo to svou homepage, ty parietáře se tam ukazovalo? Jak dlouho mi to trvalo? Spíš jako jak dlouho, jak se na tom trvalo? Ta homepage. Já nevím, testoval jsem to v průběhu asi půl roku, jo, tyhle ty varianty, takže já to vždycky na nějakou chvíli pustím, pak na to zapomenu, že to běží, po měsíce se tam kouknu, mám to třeba, já nevím, na 80%, jo, tam je dost důležitý to, že já jsem to nezmínil, řeknu to jenom v rychlosti, web jako takovej může být návštěvnost, dám příklad 200 000 měsíčně, a na homepage mi jde pouhých třeba 30%, jo, takže i když si jako děláte nějaký základní výpočet toho, jak dlouho by ten test mohl jakoby trvat, tak musíte zahrnout ne celkovou návštěvnost webu, a návštěvnost té sekce, kterou měříte, protože pokud měříte jenom homepage nebo jenom detail produktu, tak musíte počítat, kolik lidí vám chodí reálně na ten detail produktu a s těma pracovat. Takže bacha na to, ty softwary vám to samozřejmě spočtou, ale vy si spočtete, že vám to bude trvat samozřejmě 14 dní a pak po třech týdnech zjistíte, že to furt ještě nemáte jako naměřený a budete se divit, jo, protože vám jako na detail produktu přijde 43% lidí, jo. Takže tohle jsem měřil průběžně nějakou dobu a ve chvíli, když už jsem jako třeba na 80% statistické přesnosti a vidím, že jsem jako minus 55%, tak už vím, že jsem prostě v háji a že už jako to asi nějak nedoměřím moc dobře, takže jako ještě to většinou nechám až k těm 90 a pak to odstřihnu a jedu dál, protože mezi tím třeba jako už přemýšlím na další variantou. Nicméně, pokud jsou další dotazy, jsem tady k dispozici. Děkuju.